Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude video o 6 nedělí. Už jsem natáčela video o porodu, takže pokud byste ho chtěli vidět, tak vám ho tady někam dám nebo dolů do popisku videa. A většinou se snažím, aby tam byly nějaké moje zkušenosti, ten můj porodní příběh nebo tentokrát takhle příběh o 6 nedělí. A potom se snažím dát tam takový ty rady a tipy i od vás, zakomponovat to do toho videa, aby to mělo opravdu tu přidanou hodnotu, abyste vy, co vás to čeká, a měli trošičku inspiraci. Jako vždycky u těchto videí jsou dost kontroverzní některé věci, takže je to můj příběh, moje pocity, všechno je prostě dost subjektivní, takže samozřejmě potom budu ráda za vaši zpětnou vazbu dolů do komentářů, jaké to bylo pro vás, a myslím si, že to pomůže i hodně těm maminkám, které to čeká, a hlavně poprvé, protože neví, do čeho jdou, a bude tam fajn taková ta zpětná vazba od vás. Poprosím zase nedávat tam úplně nějaký tragický, nepříjemný vaše. Nedělat to sluníčkově, to určitě ne, ale nedávat tam třeba fakt vyložit nějaký tragický záležitosti, protože bych sama jako maminka těhotná nerada tady ty věci četla. Takže určitě tam dejte tu tvrdou realitu toho, jak jste měli pořád hlad, jak vás to všechno bolelo a tak dál, ale vynechala bych tyhle ty věci. Poslední věc, už není v mých silách úplně odpovídat separátně všem. Hodně často se opakují dotazy, teď plásnu typu, odkud máte podlahu, teďka ohledně malinké, třeba odkud máme to. Tohle pyžámko, odkud jsou tyhle čelenky. A proto natáčím tyhle souhrnný videa, protože vám chci dát rady, chci vám odpovědět na ty otázky, ale prostě už jich strašně moc a s malou to úplně nestíhám, takže doufám, že vám tady ty videa pomůžou. Tak jdeme na to. Já to mám zase sepsaný v telefonu, protože upřímně jsou to 4 měsíce od porodu a úplně si to nevybavuju. Je to docela zajímavý, ale když jsem nad tím vlastně přemýšlela, jaký bylo to moje 6 nedělí, tak si tam pamatuju takový nějaký ty základní body, takový ty asi nejdůležitější, co si vybavím, ale mám to takový hodně v mlze. Takže jsem poprosila třeba i Toma, aby nad tím trošku popřemýšlela. Já jsem si to po celou dobu trošičku zapisovala, dělala jsem si takové body, protože jsem si přesně říkala, že potom budu chtít zpracovat nějaký video, ať už takhle na památku nebo takhle pro vás, že by vám to mohlo pomoct. A přece nechci, aby ten kanál prostě byl pro nějakou inspiraci, aby vám to pomáhalo, nechci tam jenom natáčet nějaký nákupy, i když to je samo o sobě inspirace, ale asi mi rozumíte, co tím myslím. Nechci jenom, aby tady byly prostě takové povrchní věci, ale chci mluvit právě i o těchto tématech. Takže mám tady teda po porodu poznámky. Neděle, první den. Upřímně, my jsme měli teda ambulantní porod, o tom jsem mluvila už u porodu, to znamená, že rodíte klasicky v porodnici, ale nejdete na oddělení 6 nedělí, ale přesouváte se vlastně domů. Já tohle rozhodnutí absolutně nelituju, bylo to nejlepší rozhodnutí, protože jsme byli doma v klidu, mohli jsme se tak jakoby spolu sehrát a upřímně musím říct, že já jsem byla trošičku víc poraněná vevnitř, ne ty vnější stehy, ale ty vnitřní, a upřímně si nedovedu představit, že bych jela ty 2 hodiny domů z té porodnice asi třetí den, protože ten třetí, čtvrtý den to bylo úplně nejvíc, bylo to takový potom prostě nateklý, takže to si upřímně nedovedu představit, že bych tady tu cestu absolvovala. Samozřejmě pokud máte porodnici půl hoďky, tak je to asi v pohodě, ale to bylo teda dost. A potom se mě někdo zpětně právě ptal, jestli takhle ta cesta bolela ty 2 hodiny, tak právě, že jak to bylo po tom porodu a člověk měl ty endorfíny a prostě vůbec, jako samozřejmě to vstávání, to bylo nepříjemný, ale ta cesta se dala úplně krásně zvládnout, zastavili jsme i na benzínce a Adinka to celý vlastně prospala, takže úplně parádní. Že každopádně ten druhý den na mě padla taková neuvěřitelná zodpovědnost. Tam právě doskočily všechny ty emoce, všechny ty hormony, všechno mě to tak jako doběhlo, takže tam na mě padla takový nával obrovský zodpovědnosti za to malé stvořeníčko. Samozřejmě taky ten ambulantní porod u nás není úplně běžný a docela na mě padly takový ty věty od těch ostatních, jakože já nevím, jako nikdo mi neřekl, riskuješ život malé, to ne, ale já jsem měla zajištěnou tu odbornou péči, to určitě víte, ale prostě nevím, myslím si, že kdyby mi do toho ty ostatní nekecali a nevnímala bych to před tím porodem, tak potom bych se nezačala tolik bát. Takže já jsem zavolala mamce, zavolala jsem ségře, a i když jsem si myslela, že návštěvy po porodu chtít nebudu, tak mamku a ségru jsem vyloženě poprosila, aby za mnou přijeli, ty byli nadšený samozřejmě a přijeli mi pomoct. Ty přijeli teda večer, druhý den po porodu, takže řekněme těch 24 hodin po porodu přijeli. Potom se k tomu dostanu, ale je návštěva a návštěva, takže to potom, bylo tam budou i otázky a rady od vás, takže to potom se k tomu dostanu. Tak, takže takhle v noci přijela mamka a ségra. Bylo to úžasná pomoc i v tom, že vlastně i Tom byl unavený už z toho čekání na ten porod. Než vlastně to přišlo, jsme z toho byli takový nervózní, že malou chtěli vyvolávat.
A bylo to takový náročný, takže mamka tady vlastně s náma byla, spala se mnou v ložnici, malou si dala na sebe, já jsem se akorát budila vlastně na to kojení a Tom spal tady v obyváku a mohli jsme si takhle odpočinout oba dva. Samozřejmě mohla jsem zůstat v porodnici, zase je tady ta otázka, ale já jsem byla neuvěřitelně vděčná za to domácí prostředí, za to, že jsem v prostředí, kde se cítím dobře. Potom ty následující dva dny to byl takový mix hodně emocí, takže to lítalo nahoru dolů. Bála jsem se o malou, pořád jsem ji kontrolovala, jestli dýchá, co jsem teda dělala asi následující dva měsíce, ale pořád jsem se dívala, jestli dýchá a bylo tam takový, jakoby hodně to, ty emoce lítaly nahoru a dolů. Ten třetí den v úterý ráno jsem si tady napsala, že mi konečně narostlo sebevědomí, už to nebyl takovej ten jenom strach o to miminko čistě, ale bylo tam opravdu už ten nárůst toho sebevědomí, už člověk věděl, jak líp to miminko chytat, viděl, že hezký papa prosperuje a další věci, takže tam opravdu mi naběhlo sebevědomí a věřila jsem si. Samozřejmě ten třetí den už přicházelo pomalu to mlíko, ono to jde nějak ten třetí, pátý den po tom porodu, takže začaly bolet prsa. Na tohle jedna rada ode mě, po porodu mějte u sebe v lednici zelí. Hlávkový zelí, úplně klasický, ono se doporučuje i tvaroh, ale přece ten tvaroh máte potom upatlaný úplně všude a to zelí mě osobně pomohlo úplně stejně. Takže potom, když cítíte, že ty prsa máte hodně naběhlý, potom jste třeba teplejší nebo vyloženě máte už horečku, nebojte se toho, dejte si ty schlazený listy zelí na prsa. Je dobrý je i trošičku poválet válečkem, že? Aby vypustili trošku tu šťávu. Dát si na ty prsa, měnit si to často a oni vám krásně srazí tu teplotu, je to úplně úžasná pomoc. Takže zelí, jak říkám, říká se i tvaroh, ale zbytečně by byl člověk opadlej a tak. A mě to strašně pomohlo, protože mě potom jsem měla právě náběh nebo možná už jako řekněme zánět prsou, nevím, jako nerozběhlo se mi to úplně, měla jsem 40, ale dvakrát vlastně po sobě se mi to vrátilo a my se to zachránili právě tím zelím, hodně jsem odstříkávala, hodně jsem kojila, odpočívala a krásně jsme to rozehnali, takže neucpalo se mi nic a bylo to v pohodě. Tak, potom tady mám kojení co hodinu, to bylo naprosto běžný, hlavně důležitá věc, zase já bych tady chtěla rozbourat takový ty mýty. Takový to kojení co 3 hodiny, tady ty záležitosti, to si ještě chci probrat samostatným video, chci určitě na to udělat samostatný video, ale vyprdněte se na rady typu, že potom si miminko na to zvykne, nebo že to miminko musí trávit, to blbost. Prostě kojte to miminko, kdy vám to vyhovuje, kdy miminko je hladový. Já si nedovedu představit, že by malá už tak jako ona tak začala vlastně, nebo i teď to dělá, že je taková nevrlá, potom tak jako nebrečí, ale tak jako pobrekává. Je taková nepříjemná a já vidím, že má prostě hlad, takže jí to prso nabídnu. Nedovedu si představit, že bych čekala třeba ještě další půl hodinu nebo hodinu, než přesně uběhnou ty 3 hodiny, abych já jí dala to jídlo. To prostě by mi to úplně rvalo srdce, že jí prostě nedám najíst. Takže vy taky, já to přirovnávám k nám, já taky jeden den mám chuť na salát, druhý den na vepřové knedlo zelo, jeden den jím co 2 hodiny, další den jím co, já nevím, 4 hodiny, takže i to miminko prostě to má každý den jinak a já jsem jí kojila co půl hodiny, co hodinu, pořád. Ten čtvrtý den začaly bohužel trošičku problémy s kojením, takže mi ty prsa hodně natíkaly, byly bolavý. Říká se, že pokud se miminko dobře přisé, tak byste neměli mít problémy s kojením, nemělo by vás to bolet, ale já si myslím a můj názor je takový, že stejně pokud začínáte, tak těch prvních pár dní, první týden, 14 dní, možná nevím, tak to prostě trošku bolí. Je to bolavý, protože ty prsa nejsou zvyklí na to, že tam je ten potlak, že to miminko prostě saje, takže stejně si myslím, že to trošku bolet bude vždycky, ale je to můj názor, třeba byste neměli vůbec bolavý kojení. Každopádně ten čtvrtý den to bylo hodně, měla jsem hodně ty prsa nalitý, musela jsem přijít i k odsávání, protože už právě aby tady začal nějaký zánět nebo něco. To se mě taky hodně ptali, jestli mít odsávačku doma nebo ne. Já mám takový tip pro vás. Když si pořídíte odsávačku Philips, tak ona má přes tu krabici, to mi řekli právě feedu holky, ona má přes krabici takový pásek, který pokud nerozděláte, tak ji můžete vrátit, myslím, do 100 dnů nebo něco takového, tam je přímo výrobci, to si zkuste zjistit. Ale vím, že jsem tam měla právě pásek takhle přes tu krabici a pokud bych ji nerozdělala, tak ji můžu vrátit. Takže já jsem přemýšlela nad tím, že bych si tady ty věci půjčila, že bych si půjčila třeba i monitor dechu, přišlo mi to zbytečný pořízení na těch pár měsíců a tak, ale výsledku, když se podíváte na to půjčovný, tak vás to vyjde vlastně jako na stejno, takže jsem to pro všechno koupila. Bohužel taky, co se stalo v noci, tak já už jsem měla potom ty prsa tím, že Adinka byla takový drobný, ona byla sice dlouhá, ale byla taková drobnička, ona měla sice 3 kg 800, ale já si myslím, že to promítlo právě v té dílce, protože teď se právě narodilo třeba kamarádce miminko a mělo úplně stejnou dílku, ale mělo 4,5 kg.
Takže opravdu každý miminko je jiný a ona je taková hubenoučka, vlastně všechny ty svetry, všechny bodička má přes bříško volnější, ale třeba na délku už jsme jí některá pyžámka nedali, protože když měli ty nohy, tak jsem to na ní nenarvala, prostě to na ní bylo krátký. Takže nevím, přišla mi taková drobná a jak se vlastně přisálám to prso, tak nebyl problém v tom přisátí, to nám šlo krásně, ale ona se na něm neudržela. Takže ona pila minutu, dvě nebo prostě pár vteřin, 30 vteřin a pustila se, a jakmile se pustila, tak jí to už nešlo. I když jsem to prso utřela, nebylo prostě mokrý, tak nám to už nešlo, nešlo se prostě připojit. Takže já jsem přikročila k kloboučkům. Já v žádném případě to nedoporučuji maminkám, co vám kojení jde. Pokud vám kojení jde, tak není absolutně žádný důvod přistoupit kloboučkům, taky si nemyslím, že je důvod přistoupit kloboučkům třeba fakt hnedka druhý den, to snažte se, ty miminka mají opravdu z bříška ještě nějakou zásobu, není nutné hnedka druhý den nadspávat umělým mlíkem, takže za mě prostě pokud nemusíte, tak preventivně si je absolutně nedávejte. Ono je, říká se, že to je ohledně bradavek, že jsou plochý, já jsem teda měla plochý bradavky, ale to miminko by právě mělo být přisátý na celý ten dvorec a nejenom na ty prsní bradavky. Říkám, řešili jsme to s laktační poradkyní, řešili jsme to s mojí dulou, potom ještě od gynekoložky, ale bohužel nám to prostě nešlo, aby se na tom prsu udržela. Takže my jsme používali ty klobočky 2 měsíce a s koncem světového týdne kojení jsme je odbourali. Na to jste se mě taky hodně ptali, já se k tomuhle asi dostanu hodně v tom u toho kojení jako takovýho. Jsme celou dobu dělali to, že vlastně jsem ji první přisála bez kloboučku, aby i olizovala to prso, aby se ty sliny dostaly vlastně k tomu prsu, protože předává to miminko hodně informací a vlastně do prsa, jaký mlíko se má tvořit, jak hustý, jaký vitamíny, prostě to je neuvěřitelný, jak to tělo funguje. Takže já jsem ji vždycky nechala chvíličku olizovat do prsa a přisát se. Jakmile se pustila a nešlo nám to už, i když jsme se snažili, tak jsem si dala ten klobouček, dokojila jsem ji vlastně a po kojení jsem ji ještě nechala trošičku ožužlávat to prso právě, aby se tam dostali ty sliny a aby jsme nějak prostě o tom mlíko nepřišli. Já jsem se toho strašně bála, hodně jsem si věcí o tom googlila, jak ty kloboučky odbourat. A právě čím víc rostla, čím větší měla sílu, tak se nám to krásně podřelo po těch 2 měsících. A hodně jsem to takhle četla, že po těch 2-3 měsících se to podaří takhle odbourat, ale četla jsem i maminky, že prostě kojili takhle celých 8 měsíců bez problémů. Jak říkám, nedělala bych to preventivně, ale pokud to nejde, pořád lepší klobouček než umělý mlíko za mě takhle. Já jsem o tom úplně nechtěla mluvit o těch kloboučkách, protože jsem nechtěla, abyste to pochopili tak, že hnedka po porodu je dobrý dát si kloboučky, vůbec ne, pokud vám to jde bez nich, tak jenom dobře, je to otrava, musíte to všude sebou tahat, musí to být prostě vydezinfikovaný, vyvařený a bylo to nepříjemné, že to mi to všude sebou tahat, pořád na to myslet, abyste ty kloboučky měli. Samozřejmě potom i na veřejnosti jsme byli třeba u doktorky a lítali jsme takhle, tak musí to miminko někde veřejně nakojit a bylo to nepříjemné prostě dát si tam ten klobouček, nějak to miminko naštelovat, teď vám ten klobouček spadne, takže rozhodně to není o nějaký pohodlnosti nebo o tom, že by to bylo fajn s tím kloboučkem, vůbec ne, jako kojení bez klobouku je skvělý, nemusíte tahat žádný flašky, nic. Nejlepší rada, co jste psali i vy, pokud miminko spí, spí i maminka, pokud miminko jí, jí i maminka. Opravdu já velmi doporučuji jako takový tip zamrazit si vývary, zamrazit si jídlo, bylo to skvělý. Tom vlastně jenom přišel, rozmrazil vývar, hodil do toho nějaký nudle, něco a já jsem měla rychlý výživný jídlo. Pokud jste třeba vegetariáni, vegani, říká se, aspoň by měl být ten rybí vývar. Je to fajn i po těch domácích porodech aspoň ten rybí vývar si udělat, protože vám dodá tu sílu, tu energii. A opravdu si udějte do toho mražáku hodně. Udějte si tam třeba i nějaký rychlý jídla, nebo si nakupte nějaký už takový ty hotový jídla, ale mělo by to být přece něco výživného, nic takového. Já nevím, smažený věci to úplně by být nemělo, samozřejmě k tomu miminku chcete dodat to nejlepší, to měli byste se rozkojit, takže ten vývar je úplně nejlepší záležitost. Vím, že tady ty rady typu spí maminka, spí miminko, je to těžký. Já třeba sama neumím moc odpočívat a pro mě to bylo strašně náročné, měla jsem vlastně i tu mamku ségru 2 dny a oni mi tady pomáhali, uklízeli, ségra byla ještě těhotná, rodila vlastně nějaký 2 měsíce po mně. A bylo to takový pro mě psychicky náročné, by to bylo taky nepříjemný, prostě aby mi tady uklízeli, ale v tu chvíli prostě potřebujete tu pomoc, takže spolknu tu hrdost, já kdybych byla ve větším městě, tak si upřímně najmu i nějakou uklízečku, kdybych mohla, tak si dám nějaký dovoz jídla, objednám si na ten měsíc, 2 po porodu klidně nějaký obědy, ale zase chce to něco zdravýho, výživného, ne úplně z nějaké školní jídelny, protože přece jenom tam, pokud nemáte dobrou školní jídelnu, tak nějaký úplně knedlíky a jak říkám, smažený věci, další tady tyhle ty sladký cukr, tak to úplně není po porodu vhodný, takže pokud máte možnost, tak prostě nějaký zdravý jídlo si
určitě objednat, je to největší pomoc. Co se taky hodně říká, tak doporučuje se takový ten kruh nasazení. Já ze svých vlastních zkušeností, já jsem měla jenom pár vnějších stehů, jen takových estetických, ale i moje doula říkala, lepší je se vlastně osprchovat, čurání asi při sprchování nemusím vůbec zmiňovat, protože to všechno štípe, dole pálí. Ale já jsem se třeba bála, myslím si, že všechny maminky po porodu se bály takového toho prvního sprchování, co jsem dělala vlastně ještě v porodnici, sáhnout si dolů a tak, ale úplně v pohodě, nebolelo mě to, až tak neštípalo, co jsem třeba čekala, takovou nějakou úplně horší bolest, tak to bylo v pohodě. No a samozřejmě ta hygiena je velmi důležitá, takže opravdu jsem chodila velmi často čůrat, ono je trošku povolené i to panemní dno, takže já jsem první 2 měsíce po porodu chodila opravdu velmi často čůrat. A i když jsem se vyčurala, tak o 5 minut později třeba znovu, takže opravdu to je takový nepříjemný, ale srovná se to, spraví se to, já jsem i potom už trošičku začala cvičit na to panemní dno, pilates od Kristýnky, takže to bylo moc fajn a spravilo se to. Každopádně, co se teda ještě týká té hygieny, tak já jsem vždycky udělala tak, že jsem se osprchovala, umyla jsem se s mýdlem s dubovou kůrou, první holou vodou, potom jsem přidala to mýdlo po pár dnech. No a sedla jsem si vyloženě na zadek, takže měla jsem v koupelně židli, na tu jsem si dala takovou tu jednorázovou podložku a pomalinku jsem si, schladila jsem si trošku spodek a pomalinku jsem si sedla na, na tu prcinu. Bolí to, je to nepříjemný, tahá to, tak jako štípe to, ale já jsem po 3-4 dnech o tom spodku, co se týče těch vnějších stehů, nevěděla, bylo to úplně skvělý, takže já bych se asi na ten kruh vyprdla, ono opravdu je to nepříjemný, ale je potřeba si na to sednout, aby si ta kůže prostě zvykla. Já jsem měla potom problémy trošku s těma vnitřníma stehama, mě to trošku nateklo, to se hojí hůř, špatně, takže to bylo takový horší, ale já doporučuji teda takhle tuhle metodu spíš než ten kruh, ten jsem měla taky, ale nakonec jsem ho nevyužila. Tak, ten 6. týden jsme teda kojili přes ty kloboučky, já jsem potom si musela trošičku stahovat břicho a musela jsem používat nějaký homeopatika. Používala jsem i homeopatika na začátku kojení, já vám je napíšu dolů do popisku videa, pokud byste chtěli. A používala jsem právě i homeopatika na pročištění, protože mi zůstala trošičku v děloze, buď nějaká krevní straženina nebo zbytek placenty, ale to by prý nemělo být, protože se to v porodnici samozřejmě všechno kontrolovalo, ale asi nějaká krevní straženina, takže já jsem si koupila ještě homeopatika na pročištění, hodně čaje jsem pila, kojící a další, takže krásně se to tělo pročistilo úplně samo. Já jsem se bála, že budu muset jít na revizi dělohy, ale upřímně za sebe bych po 6. neděli úplně nešla. Myslím si, že to 6. neděli je právě od toho čištění, odpočívání a není to nutné dělat dřív, pokud tam není opravdu nějaký vážný problém. Takže jsme se domluvili s doktorkou, že zkusím ještě první přírodní cestu, potom jsem vlastně dostala už i kapky, které by měly vyvolat ty stahy dělohy a endokrinové, tak nějak kapky, které by měly právě vyvolat ty stahy té dělohy a mělo by to z vás všechno vyjít ven a pak třetí věc je teda, pokud by to nezabralo, tak ta revize dělohy. Naštěstí já jsem nemusela přistoupit ani tím kapičkám, mě krásně zabrali ty homeopatika, takže to bylo úplně skvělý. Já jsem se toho bála, protože jsem si i volala na laktační ligu nebo kojení CZ, tak nějak je to od státu, myslím, linka. A ptala jsem se tam právě na tady ty léky a bylo mi řečeno, že úplně nejsou vhodný při kojení, ale zase moje gynekoložka mi řekla, že pořád lepší tady ty kapičky než jít do narkózy a několik prostě hodin samozřejmě být bez kojení, bez miminka, máte to v tom těle, takže... takže tak, naštěstí jsme se tomu vyhli. Já jsem hodně nosila stahovací legíny nakonec, nenosila jsem pás ani kalhotky, protože jak jsem měla ty vnitřní poradní, tak ty kalhotky mi vadily, bylo mi to nepříjemné, měla jsem je 2x na sobě. A ten pás jsem vůbec nenosila, protože ten mi taky nějakým způsobem vadil, takže já jsem nosila hodně stahovací legíny a právě ty homeopatika. Potom taky, co u mě hodně nastalo, to bylo asi nějaký ten 6., 7. den, tak to bylo hodně po psychické stránce taková krize, kdy malá začala plakat. Já jsem nevěděla už, proč pláče, byla najezená, přebalená. Nakonec jsme přišli na to, že jak měla pupíček ještě takovej nedohojený, tak ten stropek se jí trošičku dal za pyžámko a trošičku si to strhla, takže proto plakala, ale prostě člověk, když na to přijde, jestli jí vadí nějaký vlas na krku, cokoliv tomu miminku, tak já jsem prostě brečela s ní. Takže tady byla taková situace, kdy Tom přišel zvenku a našel mě v posteli, kdy držím malou, ona brečí, já brečím a nevím prostě, co s ní. Takže potom bylo nejlepší, že on si vzal vedle, snažil se jí utěšit, přijít na to vlastně, proč pláče. Já jsem se snažila uklidnit, aby i ty hormony prostě v tom prostředí nebyly a... nešlo to na tu malou, takže teď zpětně je to taková vtipná situace, ale v tu chvíli vám to samozřejmě vtipný nepřišlo, tohle se párkrát ještě opakovalo, většinou to na mě přišlo takhle odpoledne kolem té, takže jsem potom i nechtěla nějaký návštěvy po 16. hodině, protože jsem věděla, že mi není dobře psychicky, necítím se dobře a
byly to takový nepříjemný stavy, kdy prostě malá plakala, já jsem plakala, ona jak plakala, mě jí bylo strašně líto, já jsem prostě nevěděla, jak jí pomoct, takže jsem se o ní bála, co jí asi je a tak, prostě takový nepříjemný stavy vás určitě můžou potkat v tom 6. nedělí psychický. Tak, potom 7. den, slavíme týden od narození, kojení šlo krásně, ale prostě bohužel přes ty kloboučky, už tak jsme poznali, co jí trápí, už ten pláč jakoby trošku rozeznáte, jestli to je třeba právě hlad, nebo jenom tulení s maminkou, protože třeba hodněkrát se stalo, že malou třeba držela mamka nebo Tom a ona pořád plakala, zala jsem si ji a uklidnila se, že opravdu chtěla jenom čistě maminku. Takže takhle. Mně právě ten 7. den přišly ty horečky, se mi začala motat hlava ve sprše a pak jsem přišla na to, že mám přes 40 teplotu, takže přišlo na řadu to zelí, jak jsem o něm mluvila. A ten 7. den jsem měla taky hodně nateklý ten spodek skrz ty vnitřní stehy, takže opravdu jsem šla kachna a já jsem si říkala, to byla taková bolest, jsem si říkala, že si tam mám sanitku, ať mi něco píchnou od bolesti, ale nakonec jsem to všechno vydržela. To jsem ani neříkala tomu, to jsem mu řekla až asi 3. den potom. A bylo to hodně nepříjemné, bylo to opravdu hodně ty vnitřní stehy. Po těch 14 dnů prvních za mě byly asi úplně nejnepříjemnější, nejbolavější, takový to sehrávání s tím miminkem, ale celkově musím říct, že to byly ty první měsíc, dva, než jsme tady to všechno dali dohromady, než jsme se opravdu sesynchronizovali, než poznáme, co jí je, teď je to úplná pohoda. Taky občas jsou dny nějaký krizový, kdy třeba v noci nespíme, když má růstový spurty, kdy opravdu kojím i v noci co hodinu a je to třeba 4 dny po sobě, je to mazec. 12. den jsme šli taky poprvé na procházku, pokud nejdete dřív, vůbec si to nevyčítejte, prostě dělejte to svým vlastním tempem, ušla jsem tady 300 metrů, protože opravdu ten spodek mě hodně bolel a jako je to úplně jedno, jestli jsme šli 2. den na procházku anebo 10. den na procházku, nic se vás na to ptát nebude, já jsem byla ráda, že jsem se šla vyvětrat na chvíličku ven, ale zpětně je to úplně jedno, takže to neřešte. Já jsem si říkala, už bychom měli jít na tu procházku, ale fakt je to jedno, takže odpočívejte, spěte s tím miminkem. Taky si Tom na mě musel vzít ošetřovačku, on měl teda už dovolenou před narozením Adélky, potom asi týden po narození Adélky. Pokud by bylo všechno v pohodě, tak si myslím, že po tom týdnu už by se to dalo, ale já si myslím, že těch 14 dnů doma je opravdu velká pomoc. Takže využijte, pokud to jde otcovské, pokud nějaká pomoc, pokud můžete, tak toho využijte. O tom si teda na mě potom musel vzít i tu ošetřovačku, protože já jsem měla ty horečky a motala se mi ta hlava, já jsem si říká do prčíc, zakopnu ve sprše nebo spadnu ve sprše, omdlím ve sprše a co bude s tou malou, bude tady bez jídla, bez pomoci, takže já se z toho bála, takže si vzal na mě ošetřovačku a byl se mnou doma 2x9 dní, tak nějak ne, 2x7 dní, něco takového. Co nás taky potkalo, tak to je moučnívka, to je takový, že má miminko jak kdyby mouku na jazyčku. To nás vlastně potkalo, já si myslím, že to bylo skrz ty kloboučky, když jsme prostě tady vyvařovali, tak možná se na to nějaký bacily dostali. A takže to musím říct, že nám pomohli zase homeopatika a zase vám dám na ně odkaz nebo nějaký název dolů do popisku. Potom tam teda byly ty růstové spurty a křik a jakoby úplně jiný, úplně od bolesti, takže zase to prostě člověk na to musí přijít, co tomu miminku je. My jsme pak zpětně tak jakoby naznali, že to bylo asi ten růstový spurt, ale možná to bylo něco jiného. Já jsem ale taky dávala Dčko od Terezie, nechtěla jsem jí dávat Vigantol, nedávala jsem ho úplně pravidelně a je možný, že jí bolelo bříško skrz to, protože potom jsme zpětně asi ve 3. měsíci přišli na to, že jí to Dčko vadí. Ne po každý, ale byly dny, kdy jsem ho kápla a vadilo jí to. Možná i proto jsem na to nepřišla, kdybych to kapala každý den a bolelo jí to bříško každý den, tak člověk to vydedukuje. Jak jsem mluvila o tom jídle a o těch vývarech, tak za mě byla i velká pomoc kapsičky, takový ty ovocný, protože k tomu miminku opravdu velmi často vstáváte. Já jsem stávala klidně co hodinu a uprostřed noci si nechcete dát kus pečiva nebo něčeho, je to prostě těžký, bylo jen potom blbě. Úplně nejlepší věc, já jsem jich snědla strašně moc těch ovocných kapsiček, prostě ve 3 ráno dát si jednu kapsičku, protože do rána je ještě hodně hodin a bylo to fajn. Takže já jsem měla bio od Hypu, od nich zástupu, tak to bylo úplně skvělý. Já jsem vybrala i různý příchutě, snažila jsem se, aby tam nebylo třeba nějaký mango nebo něco takového, aby to malé nevadilo, aby to nebylo něco takového jako ananas. Ke kojení se ještě dostanu, ale určitě to chci zmínit i v tomhle videu. Nekojte co 3 hodiny, kojte prostě na požádání, pořád. Je to i důležitý pro vás, abyste se rozkojili, ten kontakt kůže na kůži, to jsem taky nezmínila v tomhle videu. Malinká na mě vlastně od malička spala, teď už ne, teď už je veliká, teď už se přetáčí, teď už mi to nešlo, ale vlastně já si myslím celý
šesti nedělí i možná do dvou měsíců jsme strávili tak, že malinka usínala na nás, na hrudníku, nezvykla si nějak na to, je to úplně v pohodě a byla kůži na kůži i skrz tu žloutinku nám to takhle bylo doporučený, prostě kojit co nejvíc kůže na kůži a to sluníčko byla až taková poslední věc, ale to byly takový takový za nás highlighty, na který i vzpomínám, že prostě teďka už na mě neleží, protože už se hodně hýbe a nevydrží na mě, že to mi, to bylo taky pěkný. Tomášek malou usínal na hrudníku, bylo to fakt strašně moc pěkný období a to moc doporučuju, takže kojit pořád, tulit se, potom teda ty kapsičky jsou za mě skvělej tip, určitě mít doma připravenou odbornou pomoc, pokud chcete zůstávat v nemocnici, pokud chcete mít klasický porod jakoby s nástupem na to 6 nedělí oddělením porodnici, nebojte se zavolat si i do porodnice laktační poradkyni, přijde tam za vámi, mějte ji sehnanou už předtím, třeba mamila má takhle seznam těch porodních asistentek a laktačních poradkyň, takže nebojte se zavolat si takhle tu odbornou pomoc, protože v porodnicích občas tam jsou starší sestry, mají naučený jiné věci, co je učili ve školách a tak a jsou to prostě fakt jako blbosti. Jako mně přijde úplně kravina, aby člověk kojil co 3 hodiny úplně jak robot, prostě to miminko není robot, má prostě hlad všelijak, takže tulit se s ním co nejvíc, pokud to půjde a zavolat si klidně takhle tu lakteční poradkyni přímo do porodnice. A teď se teda dostanu ještě na vaše rady a tipy od vás, na co jsem třeba ještě zapomněla, mám tady takhle seznam, který jsem si tady takhle nechala. Neposlouchejte rady ostatních, úplně nejvíc se opakovalo pár věcí, třeba že nemáte poslouchat rady ostatních. Přesně tak, je to vaše miminko, každé dítě je jiné, takže zkuste si to sami prostě nějak podle svého instinktu a tak. Vypnout telefon, taky dobrá věc, vypnout telefon, že nějak budou vyvolávat, ptát se, já to samozřejmě chápu, jsou zvědaví, ale prostě vypněte si telefon a taky jako já jsem byla s malou, pořád to by to hrálo pořád u hlavy, takže vypnout telefon nebo aspoň zvuk. Pokud vás stresují v porodnici, že miminko nepřibírá, nenechte se rozhodit, doma bude všechno dobré, přesně tak, kojené miminko přibírá skokově, není to přesně podle tabulek přesně 200 gramů, vyprněte se na nějaký vážení, já jsem v životě nepoužila na malou váhu, nikdy, vidím, že je spokojená, vidím, že papá, pokud by měla hlad, tak pláče, jak jinak by to miminko dalo vědět. Potom určitě neodmítat pomoc druhých, ať vám někdo uklidí, jak jsem říkala, klidně si objednat nějakou tu paní na uklid, objednat si všechny ty jídla, pokud přijde návštěva, tak určitě ať přinese jídlo. Co se týče těch návštěv, já jsem od začátku všechny upozornila na to, že je možný, že prostě je nebudeme chtít, aby k nám přišli, že prostě se buduje naše rodina, naše nová rodina vzniká a budeme chtít klid. Většina lidí to respektovali, někteří byli takový jako naštvaný trošičku, ale prostě je to váš život a musíte se v těchto ohledech naučit říkat ne, protože je to opravdu hodně důležitý, skrz i další věci ohledně dítěte, ať už potom řešit nějaké věci ve školce nebo s rodinou, s babičkama, něco se vám nebude líbit, prostě naučte se říkat ne. Co se týče ještě těch návštěv, tak já jsem teda potom cítila, že tu mamku a ségru chci u sebe, takže jsem jim zavolala a oni přijeli. Tchýně jsem pozvala asi týden po porodu, taky přišli. Můj tatínek mi dal docela velký prostor, přišli asi až po 3 týdnech, po 2-3 týdnech, ale i kdybyste to 6 nedělí měli být doma a dělat videohovory, tak a necítili se na to, tak to prostě tak udělejte, protože ono zase záleží návštěva a návštěva. Pokud přijde návštěva, bude u vás půl hodinky, hodinku jenom se podívat na to miminko, donést vám něco k jídlu a pomoct vám třeba něco i poklidit, tak je to super. Ale pokud přijde návštěva, která očekává, že jim napichystáte stůl plný já nevím čeho a budete se jim věnovat a to tak to prostě takhle nejde. V každé volné chvíli se prostě budete chodit sprchovat na toaletu, rychle něco sníst a protože potom hnedka to miminko zase chce papat, takže opravdu to nejde tady teďka po porodu prostě sedět hodinu s návštěvou a věnovat se jim. Je to hodně náročné období, člověk poznává úplně nové emoce, radost, strach a obří lásku, je to tak. Já třeba teďka, jsou to 4 měsíce po porodu a díváme se na nějaký film, kde miminko nějaký trpí, kde má hlad, kde je nějaký nemocný. Včera tam zapl nějaký film a tam mělo miminko horečku, chlapeček a mě to prostě dělá zle, je mi to nepříjemný a prostě je to úplně jiný svět, úplně jiný emoce, úplně nový věci zažívá člověk. Nestresovat se, odpočívat, kůže na kůži. Tady s tím jídlem hodně, navařit si do mražáku, zajistit si čokoládu, hlídání, pomoc určitě, být co nejvíc s miminkem, kojit na požádání ne co 2-3 hodiny, jak říkají v porodnici, ne v každé, ležet s miminkem v posteli, mazlit se, mojkat, čmouchat se, to je pěkný, miminko strašně krásně voní a Dinka pořád ještě hezky voní, ale už to není úplně ta miminkovská vůně.
Odvar z dubové kůry na poranění je taky moc fajn, určitě. Potom hodně si sprchovat prsa teplou vodou, masírovat, aby právě tam nevznikly nějaký zatvrdliny, abyste neměli zánět prsa. Nebudit miminko, taky se mě hodně lidí ptalo, jestli se malou budila. Já jsem ji nebudila, ona většinou se, jak jsem říkala, po těch 2 hodinách probudila, jenom u těch růstových spurtů spala třeba 5 hodin a nezbudila se, po těch 5 hodinách teda už jedla. Za celou dobu, za ty 4 měsíce se mi zbudila asi 3x. A 2x skrz vlastně kojení, protože já už měla ty prsa hodně bolavý, vám se tam to mlíko tvoří prakticky pořád, dělá se do zásoby počas toho 6 nedělí a možná i chvilku potom, takže ty prsa opravdu bolí, jsou nateklý, takže to se mě zbudila, protože mě ty prsa už bolely a chtěla jsem jí dát najíst. A jednou se mi budila, že spala opravdu už těch 5 hodin a to se mi zbudila, aby se ona najedla a aby ty prsa mi nevybuchly, protože to fakt strašně bolí. Takže teďka už je to tak, že to mlíko se tvoří, když ona pije, takže už je to fajn, že už není tam to mlíko do zásoby, takže vás to už tolik nebolí, ale to se mi zbudila spíš skrz mě. Skvělý byly, tady píše taky slečna, medila takový ty hydrogelový polštářky, ty byly taky skvělý, dávala jsem si je na hojení těch bradavek, když jsem je měla krvavý ze začátku, to bylo chviličku. Úplně si pamatuju ten pocit, jak jsem mám vlastně křiví ty prsty na těch nohách a když se to miminko vlastně poprvé přicucne, takže vydržet to, pokud chcete kojit, tak vydržet a ono to půjde a pokud to nejde, tak zavolat si tu porodní nalaktační poradkyni a pokud to nejde nebo kojit nechcete, tak nejste špatná maminka, absolutně ne, hlavně spokojený miminko, takže netrápit se tím zase opravdu, pokud to kojení nejde a už je to v takové fázi, kdy jste z toho hodně na nervy, tak prostě to nepůjde a nedělat si z toho těžkou hlavu. Já bych sama bych to asi taky obrečela, ale jako kojení není úplně, nestojí na tom celý svět, takže hlavně, aby bylo spokojený miminko a vy. Tady hodně píšu o tom, aby si maminky zajistili třeba to volno u toho tatínka, tu otcovskou, nebo nějakou tu ošetřovačku, aby ten tatínek nebo někdo z okolí, pokud máte, byl pokud možno s vámi ty první týdny. Ještě co bych řekla, tak já jsem třeba první měsíc, možná i 2, měla problém někomu malou dát, podržet. Neměla jsem problém u svojí ségry, neměla jsem problém u mamky, u tchyně, ještě u švagrové, ale třeba jedna sousedka si chtěla malou podržet a mě to bylo prostě nepříjemné a řekla jsem jí, ať se nezlobí, ale že ne. Svedla jsem to trošičku na ten koronavirus, ale bylo mi to prostě nepříjemné. Nechtěla jsem jí dávat z ruky, nevím, jako samozřejmě to miminko by mu nespadlo z ruk, ale prostě ten můj pocit tam byl a teďka už je to úplně v pohodě, teď už jí dám pohlídat všem, teď nám tady vozila teta v kočárku, ale prostě ty první 2 měsíce mi bylo nepříjemné, i když mamka ji vzala vlastně do kočárku a půl hodiny mi tady s ní jezdila a já jsem se mohla jít prostě osprchovat. Bylo mi to fakt nepříjemné, pořád jsem myslela na to, co holky dělají, nejradši bych za nima šla, ale byly tam ty priorita prostě se jít osprchovat, ta hygiena a najíst se, protože ta zdravá maminka je prostě pro to miminko nejdůležitější a pokud vy budete v pořádku, budete se cítit dobře, tak je to jenom dobře. Nedej bože, aby maminka skončila někde v nemocnici s nějakým zánětem na revizi a tak dál. A to miminko potom bylo bez vás. Takže prostě i ta péče o samu sebe je v tom 6 nedělí strašně důležitá. Já doufám, že jsem řekla úplně všechno. Pokud jsem něco zapomněla, zkusím to tam dopsat ještě titulkama nebo to napíšu dolů pod video. Zkusím tam shrnout i ty nejdůležitější body, co jsem říkala v tady tom videu. Bylo asi zase trošku delší, no to nejde říct úplně krátce. Doufám, že vám video pomohlo. Mějte si krásně a ahoj, někdy příště.